Tady se říká Udubu. Takhle nějak vypadala říčanská krajina před desítkami let. Rozkvetlé louky plné kopretin, chrastavců, chrb nebo zvonků. Je to nejenom oáza pro rostliny, ale také pro hmyz. A s tím souvisí jeden problém. Ten tkví v tom, že se nesmí louky posekat jeden týden všechny najednou. Sekají se pravidelně dvakrát do roka, ale alespoň malou část by zemědělci měli nechat jako úkryt pro hmyz. Jsme na jedné z nejvzácnějších luk v okolí Říčan. Tady nedaleko teče Rokytka a každý rok je tahle louka zaplavená vodou. A to vyhovuje mnoha druhům rostlin. A některé jsou hodně vzácné, jako třeba kosatec sibirský nebo tahle kytička. To je opravdová orchidej. Jmenuje se prsnatec májový a jako každá správná orchidej má nádherné květy, které lákají hmyz. A má také jednu zvláštnost. Říká se jí mykorhýza. Je to zvláštní a životně důležitý vztah mezi rostlinou a houbou. Na téhle louce je totiž zázračné podhoubí, které určitě chybí na vaší zahrádce a proto je naprosto zbytečné sem chodit s lopatičkou a kýblíčkem. Taková orchidej by na vaší zahrádce zcela určitě zahynula. Orchidejím hrozí ještě jedna věc a to je hnojení luk. Na Říčansku bylo podobných míst mnohem více. Dokonce si lidé chodili na orchideje do Kytic. Teďka je to poslední místo. Dalším nebezpečím je zarůstání. Zarůstání keři a stromy. Proto tady každý rok uvidíte dobrovolníky z Říčanského ekocentra, jak kosí trávu.